První absolventi opustili školu v roce 1957. Od té doby jich na Bystřickém gymnáziu složilo zkoušku z dospělosti na 3000. První gymnaziální budovou byla dnešní základní škola Tomáše Garrigua Masaryka. Máme řadu vynikajících absolventů, pohybují se v různých oblastech. Řada našich absolventů působí na vysokých školách jako vyučující, přednáší v různých funkcích. Dokonce v zahraničí máme řadu našich absolventů, kteří pracují ve vědeckých ústavech. V současné době na škole studuje více než 300 mladých lidí. Na jejich vědomosti a zájem o studium dohlíží 27 pedagogů. O komfort vyučujících i studentů se stará dalších 10 nepedagogických pracovníků. Gymnázium je všeobecně vzdělávací institucí. Já jsem hlavně nechtěla do velkého města, ale chtěla jsem na dobrou školu, takže jsem si zvolila Bystřické gymnázium, které není v moc velkém městě, ale zároveň je to prostě gymnázium, na které se dá dostat na vysokou školu. Tak já jsem nechtěl zůstat na základce a zároveň jsem v té době ještě nevěděl, co bych chtěl studovat do budoucna, a tak jsem si vybral tu možnost všeobecného studia. Mladí lidé na škole oceňují především moderní vybavení a přátelské prostředí. U přijímacího řízení na vysoké školy je úspěšných přes 90% zdejších studentů a zatím všichni zvládli státní maturity. Momentálně školáci a učitelé nežijí jen studiem. Intenzivně se připravují na oslavy výročí školy. V této budově studují gymnazisté od roku 1997. Součástí oslav 60. výročí vzniku školy je i den otevřených dveří. Ten bude předzvěstí gala podvečera, který se uskuteční v Domě kultury. Zváni jsou všichni bývalí absolventi a pracovníci. A pokud dorazí všichni, pak se Bystřice může těšit na velkolepou párty. Bude to zážitek vidět prostě ty starší tváře až ty novější a kolikrát si uvědomit, že tenhle člověk, který ho vídám na ulici, tak vlastně tady taky studoval. Podle ředitele školy patří gymnázium k nejmodernějším v republice a při oslavách se má čím chlubit. Absolventi přichází nejenom při 60. výročí, ale v průběhu celého roku se jednotlivé maturitní ročníky u nás scházejí a mají zájem projít si školu, ve které třeba ani nestudovali. A celé to nové prostředí jim připadá nadstandardně vybavené, zajímavé a rádi by se do školy vrátili, což je pro nás teda velkým vyznamenáním. Zda absolventi udělí gymnáziu skutečně známku nejvyšší, ukáže sobotní akce. A pokud jste absolventy Bystřického gymnázia, rozhodně byste v sobotu 26. října neměli chybět.